Takže ešte raz mi dovolte privítať vás, milé kolegyne, kolegovia, vážení hostia, ktorí ste sa pripojili aj, viem, že aj z iných inštitúcií, zvonku, aj zo zahraničia. Obzvlášť teda vítam našich hostí zo Slovanského ústavu Akadémie vied Českej republiky, pani docentku Ulbrechtovú a zvlášť teda nášho milého hostia, pána docenta Alexandra Kratochvíľa, ktorý bol taký láskavý, že nám, že teda nám prislúbil, alebo podujal, prijal naše pozvanie na prednášku hostovskú takýmto online spôsobom. No a podobne je to teda, samozrejme, ako sme už predoslali v tomto v pozvánke, tak je to vedecký pracovník Slovanského ústavu Akadémie vied Českej republiky v Prahe, ale pracoval predtým aj na iných vedeckých pracoviskách však, no a to tiež takisto máme vlastne v pozvánke už predoslané. Takisto teraz, myslím, že tak pendluje medzi Berlínom a Prahou, ako sme sa posledne dozvedeli, takže asi býva v Berlíne a dochádza, tak preto sme zvolili aj túto online formu. No a podobne ako mnohí z nás v podstate je komparatista, translatolog, vlastne venuje sa ukrajinskej, českej, ruskej, nemeckej literatúre v týchto komparatívnych súvislostiach, aj ďalej prekladá. No a jeho možno teraz taká top téma je teda pamäť, trauma, kultúra, spomínania podobne. A kvôli tejto téme sme ho aj si dovolili pozvať na hosťovskú prednášku, ktorú nazval veľmi tak poeticky uviedomiť si skúsenosti a spomínať si to vyžaduje príbehy o traumatickej a posttraumatickej pamäti 20. storočia v európskych literatúrach. Čo sa týka tejto prednášky, tak je objasní pojmy a koncepty pamäti a traumy s ich prepojením na literatúru, čiže bude sa venovať aj konkrétnym literárnym textom, ale ako predoslal, tak aj v širších takých kulturologických súvislostiach, spoločenských, humanitných, ale aj prírodných vied. No a preto hovorím aj o týchto širších súvislostiach, dovolím si spomenúť, že je do istej miery aj istou takou všeobecne orientovanou vstupnou prednáškou k novému projektu Slovanského ústavu, v ktorom je náš ústav spolupracujúcim pracoviskom v rámci medziústavnej zmluvy o medzinárodnej spolupráci. A súčasťou ktorého bude, ak sa nám to všetko podarí, hej, že aj projekt alebo vedecké podujatie, workshop na tému Literárne mýty 20. století na pozadí kultúrnej pamäti a traumatu, na ktorom by sme sa chceli zúčastniť aj niektorí z nášho ústavu ako spolupracujúceho pracoviska. V predpokladanom termíne asi v októbri. A práve preto, že teda prednáška pána docenta súvisí s týmto projektom, pretože s pani docentkou Ulbrechtovou sú akoby hlavnými aj koordinátormi alebo takými líderami tohto projektu, tak som chcela ešte o niekoľko, možno pár slov poprosiť pani docentku Ulbrechtovú, aby povedala o projekte a potom už dáme slovo pánovi docentovi s veľkou radosťou. Tak ja ďakujem za slovo. Ešte jednou všechny zdravím do Bratislavy, milé kolegyně, milé kolegy, samozřejmě Alexandra. No, ten projekt, my jsme si ho vlastně dovolili zahájit právě proto, že od loňského roku u nás pracuje kolega Alexandr Kratochvíl, který, jak už Soňa říkala, je vlastně jedním z prvních, kteří uváděli tuto problematiku do českého prostředí v rámci prestižního stipendia Jana Evangelisty Purkyně v ústavu, tehdy to bylo pro českou literaturu Akademie věd. A tady jsme se rozhodli, že bychom se mohli pokusit vlastně v několika stupních vytvořit tady publikaci později, ale že bychom rádi se podívali právě na takovém startovacím workshopu vlastně do jaké míry a jakým způsobem jsme my, třeba tady u nás, zatím ve Slovanském ústavu s tímto tématem pracovali, protože ačkoliv vlastně teoreticky, třeba tak jako Alexandr, já jsem to dělala opravdu jenom parciálně pro nějaký projekt předtím, tak vlastně, že zjistili jsme, že metodologicky nebo teoreticky, řekněme, je to natolik široké pole, že tu nejsme sjednocení, ale přesto hodně kolegyň a kolegů z nás už se nějakým způsobem tohoto tématu dotklo, jak v kulturní historii, tak třeba v literární vědě. Tak to jsme si řekli, to je zajímavé podívat se na to, protože ono je opravdu, si to spravil. To jsou různé typy paměti. A
Protože jsme vlastně právě krátce předtím uzavřeli i dohodu s Ústavem světové literatury na téma, které je vlastně podobně vymezené a ještě ho trošinku překračuje, tak jsme si řekli zase teda s kolegyní Soničkou, že by bylo dobré podívat se vlastně, jakým způsobem a co vlastně k tomu tématu vlastně řekněme přispěli nebo jak se jim zabývali vlastně kolegové z vašeho pracoviště. A to bychom vlastně na tom startovacím workshopu, to by byla taková jako řekněme taková vstupné nějaké podujatě nebo Einschnuppen, jak říkají vlastně Schnuppelkurs, jak říkají Němci, a podívali bychom se vlastně, jak k tomu přikračujeme a co se s tím hlavně, co s tím můžeme teda dělat do budoucna. Já bych ráda ještě připomenula, že vlastně tady 18. prozatím bude se to konat na půdě Slovanského ústavu 18. a 19. října. Vím, že už někteří z kolegů dodali slovanských předběžné anotace. Já jenom připomínám, my vás všechny zveme srdečně k nám do Prahy, protože bude to setkání bude naživo. Samozřejmě pokud někdo se připojí i online, tak pochopitelně bude v hybridní formě, ale budeme strašně rádi, když vás budeme moci přivítat u nás a to je vlastně tady tlumočím i pozvání našeho pana ředitele, pana doktora Čermáka, který opravdu tady bude velmi rád, když vás uvidí v co největším počtu u nás v Praze a protože vlastně, jak ví paní ředitelka, tak vlastně tenhle ten náš projekt společný je součástí takového velkého vlastně projektu strategie AV21, kde je asi, já nevím, 80 dalších menších projektů, tenhle ten je koordinovaný z Archeologického ústavu v Praze, tak máme i tedy nějaké finance, kterým zadotujeme noclehy slovanským kolegům. Takže vlastně i to je, nebo tímhle bych tu svoji pozvánku vlastně ráda ukončila. Moc se na vás v Praze těšíme. Ďakujem veľmi pekne pani docentke Lubrechtovej Helenke ešte za toto upresnenie aj za pozvanie. No a to, na tomto všetkom sa dohodneme a v prvom rade samozrejme s pani riaditeľkou našou. To musíme upresniť, nakoľko nám umožní teda vycestovať, alebo nakoľko nám umožní vycestovať ďalšie okolnosti možno. Tak to uvidíme. No. Uvidíme, no. A rada by som teraz poprosila teda pana docenta Krátochvíľa o jeho prednášku. Nech sa páči, veľmi sa tešíme. Dobre, ďakujem mockrát také za pozvání a príležitosť prezentovať niekoľko myšlenek o propojenosti traumatu, pamäti a literatúry. Pripravil som prezentáciu, tak skúsime, jestli funguje. Sme to už vyskúšali predtým, ale teď ešte jedno. Ešte poprosím kolegov, aby si vypli mikrofóny. Vidíte to tady nejak? Nebo ne, tu prezentaci? Zatiaľ nie. Zatím ne? Aha, dobře. Zatiaľ nie. Neviem, či je tam robota. Počkáme ešte. Ja som tu, áno, a už sa to spúšťa. Už sa to fajn, výborne. Jo, výborne. Dobře. Takže nech sa páči a poprosím o vypnutie mikrofónov ostatných kolegov. Ďakujem pekne. Nech sa páči, pán docent. Tak. Pokud něco, tak mi řeknete, jestli mám mluvit víc na hlas, nebo nějak tak, ano. Nebo když nějak to spojení bude slabší, nebo já nebudu mě slyšet. Tak titul přednášky, uvědomit si zkušenosti a vzpomínat se, to vyžaduje příběhy. A já bych rád skočil rovnou do mého, nebo lépe řečeno našeho příběhu u paměti, takřka in medias res. Záměrně používám antickou frázi in medias res jako literární nebo stylisticko-retorický prostředek. Náš příběh o paměti bude malou cestu časem. Vezmu vás začátkem do starověku. Počkejte, abych teď... Aha, ono to... Nevezmu vás, počkejte. Tady. Aha. Ja. Vidíte to, ten obrázek tady Simonides z Chaosu? Ano, vidíme dobré, vidíme všetko teraz. A pro jistotu. Tak, mezi Řeky a Římany byl Simonides z Chaosu považován za vynálezce umění paměti, takzvané mnemotechniky. Na hostině, kterou požádal tesalský šlechtic jménem Skopas, přednesl Simonides na počest svého hostitele lyrickou báseň.
která obsahovala část o slavě Castora a Polluxe. Spoživý Skopas pásnikovi sdělil, že mu zaplatí jen polovinu sjednané částky za básen a že zbytek mu dají bohové dvojčata, kterým polovinu básně věnoval. O něco později přinesli Simonidovi zprávu, že venku čekají dva mladí muži, kteří s ním chtějí mluvit. Vyšel z hostiny, ale venku nikoho neviděl. Během jeho nepřítomnosti se zřítila střecha banketního sálu a poršbila Skopase i jeho hosti pod sotinami. Těla byla tak rozdrcená, že je příbuzný, kteří se jej přišli vysvědnout v prožbu, nemohli identifikovat. Tím však příběh Simonida v Ciceronově podány ještě nekončí. Básnikovi služby jsou totiž potřeba ještě jednou. Tentokrát již nikoliv za účelem básnické oslavy, nýbrž kvůli památce zesnulých, která však není možná bez identifikace mrtvých. Simonides, který si uchoval v paměti přesný zasedací pořádek hostů, byl schopen dát každému z netvořených mrtvých opět jeho jméno, to znamená navrácení jejich osobnosti spojené s jejím obrazem zaživa. Díky této identifikaci mohou pozůstali vzdát úctu mrtvým, důstojně je pohřbit a být si jistý, že oplakávají toho správného. Rituál, který je vlastně dávna ozvěna archaického kultu předků. Neviditelní návštěvníci Castora Pollux bohatě zaplatili za svůj podíl na chválu zpěvu tím, že Simonida z hostiny těsně před zhroucením střecha odstranili. Já teď mám momentik, musím to, ten PowerPoint, to musím udělat jinak. Omlouvám se za stržení. Je to nevadí. Tak. Jo. Tato legenda propojí základní aspekty paměti. Prostor, čas a obraz. Legenda se dá vyložit jako veliká metafora paměti a vzpomínání, je jakýsi souhrn procesu ustavení paměti. Legenda zahrnuje za jedna přímou vzpomínku tím, že Simonides ukáže, kdo byl kdo mezi mrtvými, za druhé zobrazuje rovněž i proces vzpomínání a za tři příběh legendy prezentuje výsledek, totiž informace, transformace reálních mrtvých v jejich obrazech, respektive představa o nich, které slouží příbuzným k památce. Rekonstrukce zničeného pořádku jako vyvolání a aktualizace minulého a vygenerování vědomosti je důležitá funkce. V podstatě je taky není překvapivé, že tato legenda jako literární žánr uchová vyprávěním vědomosti o vzniku umění paměti. Jo. Malinko hlasnější vás můžeme poprosit trošička. Hlasitěji. Hlasitěji, ano. Ano, malinko. Jo, určitě. Děkuji. Počkejte, já teď musím nějak... Jenom to... Zo. Navazující na tu legendu, v mém vyprávění vás vezmu teď dále v našem příběhu a co nás tam čeká. To jsou pojmy, koncepty, propojení paměti a s traumatem. A ty pojmy jsou tady, ty teď nebudu jako přečíst, ale chci jenom poznamenat, že chci krátce
i ujasniť si pojmy, pretože terminológie je našim nástrojem analýzy, takže pojmy by mieli byť co nejpřesnej a jasne definované. Což môže teď znieť trochu banálne, možno medzi námi vedci, ale myslím, že je to dôležité, pretože pojmy sú i spojené s koncepty a tí následne vedou k výkladu a k praktickým důsledkům. Tak, budeme mluvit o paměť, vzpomínka, trauma a tak dále. Centrálně je minulý čas. Minulý čas, je ta otázka minulost a minulost rovná se dějinám. Minulost a dějiny ovšem nejsou totéž. Minulost takřka nenávratně minula, nebo snad ne. Myslím, že nedocela. Minulost vystupuje do přítomnosti již tím, že o ní mluvíme. Minulost je rozhodně přítomná v současnosti. Nacházíme mnoho stop minulosti, materiální a imateriální, staré budovy nebo jejich ruiny, předměty, které lidé používali, fotografie a obrázky nebo četně písemně záznamy od dokumentu do memoáru. Pomocí těchto stop se dá vytvořit obraz a představa minulosti, respektive té části minulosti, která nás zajímá. A takto se skládají dějiny a píše se jejich narrativy. Vypráví se příběhy a než se teď budeme věnovat příběhům a takto i literatuře, rád bych se na chvíli zastavil ještě u pojmu, respektive konceptu. Když mluvíme o minulosti, vyjeví se otázka odkud, od koho, a jak se člověk dozvídá něco o minulosti. Třeba prostřednictvím přímého předávání vzpomínek na minulosti v komunikace, to jest přes komunikativní paměť. Časový rozsah komunikativní paměti je přibližně 3 až 4 generace, tak 80 let většinou to obsahuje. Komunikativní paměť nezná žádné fixní body a postupem času se mění s generacemi. Patří k tomu přímý a nepřímý generační komunikace. To znamená předávání vzpomínek v komunikaci, například klasika bude vyprávěny babičky. Ale týká se vůbec komunikace s prarodiči nebo příbuznými nebo dobovými svědky, kteří navštěvují například školy a vyprávějí o minulosti. To všechno obsahuje komunikativní paměť. Prostředky, pomůcky pro komunikativní paměť jsou rozhovory, dopisy, deníky, fotky, pamětní předměty a podobně. Ale i literatura. To může být a sice literatura, co by napodobení komunikativního vzpomínání. Další. U literatury a obecně u přenosu pamětových obsahů dochází ke styčným bodům z kulturní paměti. Kulturní paměť je naproti komunikativní paměti nadindividuální a zasahuje z přítomnosti do minulosti v dlouhém časovém rozsahu. Zahrnuje aspoň teoreticky veškeré znalosti určitého kolektivu dostupně v současnosti. Kulturní paměť umožňuje rekonstrukci minulosti a její vztah k přítomnosti, zejména na rovině textu a v jiných médiích. Základní koncept kulturní paměti, který se věnuje interakcí mezi literaturou a vzpomínáním, rozpracovali Alajda a Jan Asmanovi. Na jejich teorii navazuje celá řada dalších studií. Ve svých úvahách také vycházím z jejich analytických kategorií komunikativní a kulturní paměti. Základní úvahy Jana Asmana o kulturní paměti jsou ty, které bych zde chtěl stručně shrnout. Vyjmenuje tyto základní aspekty. Dobře. Identita. Kulturní paměť uchovává soubor vědění určité skupiny, kolektivu, jež z něj odvozuje svědomí své jednoty a jedinečnosti. Předměty kulturní paměti se vyznačuje identifikující určenosti v pozitivním. Například toto jsme my,
Ja? Druhý bod je rekonstruktivita. Rekonstruktivita, co společnost se svými aktuálními referenčními rámci v každé době dokáže rekonstruovat z minulosti. Kulturní paměť postupuje rekonstruktivně, to jest vztahuje své vědění vždy k aktuálně přítomné situaci. Další bod kulturní paměť je sformovanost. Zpředmětnění, respektive vytvoření z dělitelného smyslu a kolektivně sdíleného vědění je předpokladem možnosti jeho předávání v kulturně institucionalizovaném odkazu určité společnosti. Další součástí kulturní paměti je organizovanost. Organizovanost. Tímto pojmem mám na mysli a institucionální zajištění komunikace, například prostřednictvím oficiálního autoritativního zarámování komunikačních situací, například řečnění na státních svátcích, to byla taková situace, a B, specializaci nositelů kulturní paměti. Jak jsem uvedl, je struktura účastníků komunikativní paměti a její komunikace neorganizovaná, difúzní. Naproti tomu je kulturní paměť vždy odkázána na specializovanou praxi, na jistý druh péče institucemi jako školy, muzea, ústavy pro literatury a tak dále. Záváznost. Prostřednictvím vztahu k normativnímu sebeobrazu skupiny vychází najevo jasná hodnotová perspektiva, respektive soubor kulturního vědění a symbolů. Závaznost vědění, jež je uchována v kulturní paměti, má dva aspekty. Jednou aspekt formativnosti s jeho vzdělávací, civilizující a humanizující funkci, za druhé aspekt normativity spojený s utvářením pravidel jednání. A poslední bod je reflexivita. Reflexivita, kulturní paměť je reflexivní v dvojím smyslu. Jednou je reflexivní, že reflektuje praxi jednání a na druhé straně je sebereflexivní. Vztahuje se sama k sobě ve smyslu výkladu vymezení, přehodnocení, kritiky, ale taky cenzury, kontroly. Reflektuje obraz skupiny ve smyslu sebetematizace společenského systému. To znamená, i to, co zrovna teď my děláme, je do určité míry ta sebereflexivita kulturní paměti. Samozřejmě je, že se liší kulturní paměť svým obsahem nejen v různých kulturách, ale i v obdobích. Také podobí jeho organizace, její média a instituce jsou značně rozdílné v souvislosti na čas a prostor. Využívání kulturní kanonizované paměti jako nástroj politické moci je velmi aktuální. V širším časovém horizontu můžeme povšimnout dynamické změny kulturní paměti, zejména po pádu železné opony, když se vrátily dříve zakázané obsahy a s nimi spojené otázky týkající se kolektivní identity. O tom se dá trefně diskutovat i formou literárních textů. A tím bych přešel v našem příběhu o paměti teď ke kapitole Literatura a paměť. Ne, ještě ne. Ja. Prostřednictvím písma se od starověku ukládaly vědomosti, které vytvořily základy evropské vzdělanosti a umožnily vývoj evropské kultury a vědy. Písmo dovoluje ve srovnání s ústními tradicemi předávání znalosti nepozměněných a bez ztrát informací. Taková statičnost informací díky písmu má však nejen kladné stránky. A kritika písma jako média paměti začíná již v antice. V Platonově dialogu Phaedros se nachází vyprávění o tom, jak egyptský král Thamos odmítá zavést písmo, což je vynalez boha Toeta. Citovaný úryvek
znázornuje, počkajte, tečta, znázornuje podstatné aspekty vztahu písma a pamäť aktuálny dodnes. Tehdy byl králem celého Egypta Támos. V tom veľkým mieste horní zemie, jež nazývají Řekové Tébami egyptskými, a tomu bohu říkaj Amon. K nemu přišel Toec, ukázal mu svá umění a pravil, že by se měla rozšířit mezi Egypťany. Když pak se jednalo o písmo, pravil Toec, tato nauka králi učiní Egypťany moudřejšími a pamětlivějšími, neboť byla vynalezena jako lék pro pamět a moudrost. Avšak Támos řekl, veliký umělče Toete, jeden dovede přivésti na svět vytvory umění, druhý zase posoudity, kolik v sobě mají škody a užitku pro ty, kteří jich budou užívat. Tak i nyní ty, jakožto otec písma, si z lásky o němž řekl pravý opak toho, co je jeho skutečný význam. Nebot tato nauka zanedbáváním paměti způsobí zapomínání v duši těch, kteří se ji naučí, protože spolehajíce na písmo budou se rozpomínat na věci zevně, z popudu cizích znaků a nezevnit sami od sebe. Nevynalezl si lék pro paměť, nýbrž pro upamatování. A co se týče moudrosti, poskytuješ svým žákom její zdání neskutečnost, neboť stanout se sečetlými, bez ústných výkladů, budou působit zdání, že jsou mnoho znali, ačkoliv budou většinou neznali. A ve styku budou nepříjemný, protože z nich budou lidé zdánlivě vzdělaní místo lidí vzdělaných opravdu. Toto vyprávění je víceméně paradigmatický i pro dnešní kritiku digitálních médií a uvádí centrální pojmy jako externí paměť a úložiště a rovněž problém diferenciace písemných znaků a jejich úzov vztažnění s věcmi, které označují. Najdeme v tom krátkém příběhu o kritice písma určitou anticipaci dokonce poststrukturalistické a dekonstruktivistické kritiky písma a paměti. Na té kritice se podílili studii Asmanové s diferenciacemi obydlené a neobydlené paměti. Asmanova odkazuje vedle Platona i na druhého nejcitovanějšího antického filozofa Aristotela, který přispěl k filozofii paměti rovněž. V jeho pojetí se vytvářejí předpoklady pro vzpomínání obrazy, založenými na vnímání, na percepci, které zároveň ono vzpomínání podmiňuje. Paměť se Aristotelovi jeví jako místo, kde se ukládají věmy, a vzpomínání je procesem aktualizací uložených věmů pomocí obraznosti směřující proti zapomnění. Takový proces svým abstraktním charakterem představuje například každá intelektuální činnost. Vzájemná propojenost mezi paměty, vzpomínáním a zapomněním je dodnes aktuální. Například taky v umění a v literatuře prostřednictvím simulací paměty. Tak, a teď přejdeme na literaturu a literární příběhy. Paměť a literatura. Literární a filmová zpracování kolektivní a individuální, respektive kulturní a komunikativní paměti se jeví jako jedna z nejčastnějších a především nejdynamičtějších podob vzpomínání. Propojenost literatury a kulturního vzpomínání, respektive literatura a kulturní paměť, má několik aspektů, které jsou podstatné. Jedná se o tři základní aspekty, aspoň které tady já chci vyjmenovat. Paměť literatury. V centru pozornost zde stojí látky, motivy, topoje, žánry literárních textů. Patří sem i výzkum
intertextuality, respektíve intertextualita jak literárna technika a metafora pamäť literatúry se týka v širším smyslu i otázek kanonizácie třeba nebo dejin, týka sa i dejin literatúry. Další aspekt je pamäť v literatúre. V tomto prípade sa jedná o označení širokého spektra literárnych reprezentácií pamäti a o označení procesu vzpomínání prostredníctvím literárnych textov. A třetí podstatný aspekt je literatúra ako pamäť, čili medialita pamäti a vzpomínání v literatúre. Táto metafora označuje souhrn narratívnych a diskurzívnych postupov v konstrukcii pamäti v literatúre. Patrí sem i vyprávění o traumatech. Tak, k jednotlivým bodům bych rád ještě dal nějaké krátké vysvětlení. K prvnímu, paměť literatury. Zmíněná intertextualita, Zmíněná intertextualita například v pojetí Renate Lachmanové v knize Paměť a literatura, intertextualita v ruské moderně, se jeví jako autonomní intertextuální paměť literatury, čili vnitřní paměť literatury, zakládající se na propojenosti literárních témat, látek, postupů, motivů a tak dále. V takto chápané intertextualitě se texty navzájem vzpomínají i bez vědomého záměru autora. Takováto intertextualita funguje jako autonomní prostor pro paměť v textech a představuje vlastně teoretický protějšek k bánání o medialitě kulturní paměti. Druhý bod. Dole. Unten. Paměť v literatuře. Dosavadní teorie paměti, včetně Asmanových, věnovala pozornost především literatuře, co by součástí kulturní nebo společenské praktiky a jednání. V této koncepci se propojují jednotlivé texty pamětového korpusu, například ke kanonu, který pak funguje jako médium sociokulturního vědění nebo kulturní tradice dané společnosti. Zde vstupuje do popředí především recepční aspekt kanonických textů. A právě zde podle mého názoru narážíme na určitý omezující moment modelu Asmanových a sice zaměřený na vysokou kanonickou kulturu a její stabilizační funkce. Jinými slovy, na aspekt statičnosti vysoké kultury a tím rovněž statičnost kulturní paměti. V praxi se tato oblast literatury od do postmodernismu dynamizuje a to mě přivádí teď k bodu 3. Literatura jako paměť. Literárnost ve smyslu ruských formalistů, tedy estetické uspořádání textu nebo zjednodušené řečeno to, co dělá z jazykového sdělení literární dílo, tento aspekt se v teoriích paměti doposud nebralo příliš často v úvahu. Přitom se v různých koncepcích nebo modelech paměti zdůrazňuje úloha vyprávění pro reflexi a uvědomování si konkrétních vzpomínek. Narrativy nabízejí interpretaci minulého prostřednictvím smysluplného uspořádání. Právě v tom leží i velký potenciál literatury pro vzpomínání a paměť. Ve symbolickém systému literatury získávají důležitou váhu právě formální a estetické aspekty literatury, například metafikční postupy, vypravěcí situace, perspektiva, chronotopy, tropy a tak dále. Literární texty nabízí mnohostranné interpretační a identifikační čtení a chápání společnosti a dějin, která ve zpětné vazbě mohou ovlivňovat kolektivně respektive kulturní paměti. Pro ilustraci uvedu dvojici literárních příkladů. Jedna se o úryvek z povídky Pancéřova pěst
ze sbírky povídek Němá barikáda Jana Drdy a o úryvek z románu Josefa Škvoreckého Zbabělci. Tak, to je to takový krátký citát, přečtu ho. Pepik se třese hrůzou, je mu teprve 17. Přerazím ti nohy, jestli se hneš z domova, řekl táta. Kdyby tu byl teď, řekl by, přerazím ti nohy, jestli nevystřelíš. A Pepik ví, i tak bez táty, bez rozkazu by nestrhl. U Berlína zbíjou 17 lety krásnou armejci. A vůbec 17 let, to už je člověk chlap. Měží, měží a trkota zuby. Jsou tu ještě střelci? Je tu ještě někdo? Cítí se strašně sám. Strašně odpověden. Za tuhle chvíli. Steskne. V tu vteřinu ho opouští její smysl. V tomto momentu jo, člověk musí napít, až to čte. V tomto úryvku je pohled na vypravěcí situaci poučný. Mluví zde vševedoucí vypravěč, který zprostředkovává oficiální verze vzpomínání na události koncem války v Praze, takzvané pražské povstání. Heroický boj za osvobození, překonání vlastního strachu a nasázení života za vyšší princip. Jak se jmenuje jiná povídka ve sbírce Němá barikáda. Obětování se za osvobození od německé okupace se zde propojuje s tažením Rudé armády a s její misi rozšiřovat sovětské impérium po střední Evropě. Trdinův hrdina je umístěn do oficiálních souřadnic systému. Celá sbírka povídek se vpisuje tematickou aktivního odboje proti fašistické okupaci do oficiální historické paměti poválečného socialistického Československa. Naproti tomu existuje jiné vzpomínky na pražské povstání a český odboj, než ono oficiální vzpomínání. Literárně je zpracoval například Jiří Koftun v povídce Nahybalovo jarní tažení, která se jeví jako přímý counter-narrativ, jako protinarrativ ke knize Němá barikáda. Koftunovo antiiluzivní vyprávění je protipólem ke Drdově naivně hrdinské Němé barikádě. Hrdina Nahýbal jakožto samozvaný vojevůdce rozpoutal absurdní a zbytečnou polovojenskou akci a jeho povstalecká skupina je zdecimovaná střelbou zkušenějších německých vojáků. Připomeneme-li si zmíněné schéma, najdeme, já to můžu ještě jedno ukázat, to, co si mám tady, tohle schéma. Tak podle toho schématu, tak najdeme v prvním bodě paměť literatury výraznou intertextuální spojitost mezi texty Jana Drdy a Jiřího Koftuna v tom, jakým způsobem je reprezentován a rekonstruován obraz pražského povstání v literárních textech. Jinou známou knihou vzpomínek jsou Zbabělci Josefa Škvoreckého. I v následujícím úryvku je pohled na vypravěcí situaci poučný. Vystupuje zde mladší, sebereflektující vypravěč ve ich formě, který na sebe bere roli ironizujícího diváka. Byly to fotky. Protlačil jsem se k ním a zjistil jsem, že blbec Berta mě umístil do čela table a napsal podle mě obranci vlasti. Sakra, tohle jsem nechtěl. Já jsem se chtěl s tou fotkou vytahovat, ale nebýt vystavený za výkladem jako idiot. Sakra, díval jsem se na sebe. Copak fotka šla. Ale ten hnusný nápis pod ní, obránce vlasti, byl bych Bertovi schuty dal přes hubu. A pak mi to přišlo k smíchu, co jsem vlastně bránil a kdyby to lidi věděli, ty, co mačkali nosy na sklo. Kdyby věděli, jak mě záleželo na vlasti. Začal jsem si tedy prohlížet ostatní fotky. U všech byly nápisy přesně, jak jsem to předvídal.
pod opaskovanou skupinkou složenou z pana Frenty, pana Jungwirta, pana Linharta a pana Wolfa, stojíci na pivovarském dvoře a zubici se do Bertové lajky stalo. Všichni se hlásili dobrovolně a pod portrétem pana doktora Bohadla, strádujícího v pumkách s loveckou ručnici po mostě, Berta napsal, do boje. Tak a podobně to komentoval. Nejasný obrázek německých tanků plazících se od celnice nesl nápis Nepřítel na obzoru. Škvoreckého protagonista necítí tíhu historického okamžiku. Dokonce odmítá heroizaci vlastního počínání a veškeré misionářské socialistické úlohy. Rozpor mezi vzpomínáním na každodennost okupace a produkci heroického příběhu pro paměť se jasně jeví v inscenaci povstání a vytvoření oficiálního identifikačního příběhu. Tato inscenace každému umožňuje identifikovat se s příběhem hrdinského odboje, nehledě na skutečné individuální jednání během okupace. Literární postupy ale zároveň zdůrazňují konstrukci této inscenace a implicitně kritizují identifikace s touto konstrukcí. V neposlední řadě na to poukazuje i titul, i obaly různých vydání románů. Tam je to vidět, ten jeden je z emigrace, rozmluvy v Londýně a ten druhý je, myslím, 60. let v Československu. A ve srovnání třeba ikonografie toho, tady toho té sbírky od Jana Drdy je to jasné, že to tak má jiné poselství vlastně. Tak. Propojené jádrových kompetencí literárních vědy s metodologií kulturního vzpomínání otevírá teorie též pro texty mimo kulturní paměť, respektive kánon. Například pro doposud marginalizované žánry, jako je triviální literatura, pop literatura, trash literatura, hip-hop a vůbec texty, které se jeví jako názorově protikladné vůči mainstreamu. Tímto aspektem jsou propojena i televizní seriály typu Vyprávěj nebo České stolety a nové mediální formáty, jako jsou docu-realita a docutainment. To je propojený například historické dokumentace s atraktivním, často zábavným obalem. A nebo tomu patří i počítačové hry, pracující s historickými tématy a podobně. Například pop literatura se dá vyložit jako součást komunikativní paměti 90. let 20. století a prvního desetiletí 21. století, protože tento žánr ukazuje hodnoty a vzorce chování mladých lidí, stejně jako spotřebu a značky té doby, jsou jakýmsi literárním archivem. Pop literatura je zajímavá i co se týče jejich mediálních, často transmediálních postupů. Například v grafickém románu a posléze filmu Alois Nebel, Jaroslava Rudiše a Jaromíra Švejdika. Pop literatura jasně spadá do výše uvedeného schématu pod všichni tři aspekty. Teď mám myslím na to schéma, co jsem tam měl, paměť literatury, paměť v literatuře a literatura jako paměť. Literárního vyprávění a kulturní paměti je reflexe traumatu. Literární vyprávění reflektuje kulturní vědomosti a dávají k dispozici identifikační předlohy, které jsou vždy součástí kulturní paměti. Vzpomínání a reflexe pre- nebo antinarativních zkušeností, a takové jsou traumatické zkušenosti,
musí probíhat ovšem také skrze vyprávění. To zní jako určitý paradox. Traumatická zkušenost se vzpírá svou intenzitou adaptací v osvědčených schématech a proto dochází k disociaci nebo odloučení této zkušenosti od normálního vzpomínání. Tímto odštěpením vzniká dojem výpadku paměti neboli takzvaného bílého místa. Toto bílé místo se jeví jako cizí prvek v procesu vzpomínání a odmítá integraci v paměti prostřednictvím řeči a stvárnění koherentním vyprávěním. V případě pojmu trauma chybí často ozřejmění vztahu traumatu a paměti, co by kategorie humanitních věd. Traumatizovaná paměť a posttraumatická vzpomínka představují transpozice minulosti v přítomnosti a jsou jakožto termíny spojeny s konceptem, který rekonstruuje integraci traumatizovaného vzpomínání prostřednictvím posttraumatického vypravěče. Toto vyprávění umožňuje posttraumatickou vzpomínku, kterou je možné integrovat do kolektivní nebo do kulturní paměti. Takový postupujeme teď i my naším příběhem, protože pracujeme s dvěma rozšířenými koncepty výzkumu pamětových studií, a sice na jedné straně s bádaním ke kolektivní a kulturní paměti a na druhé straně s výzkumem traumatu. Kombinace obou lze nalézt v různých oborech a tematických kontextech. Tak je možné například často číst o traumatické vzpomínce nebo traumatickém vzpomínání. Co však má být rozuměno pod takzvanou traumatickou vzpomínkou, není zpravidla tematizováno, ale prosto jednoduše předpokládáno. Přitom lze pochybovat, zda použít traumatickou vzpomínku jako pojem není protimluv sám o sobě. A sice v tom smyslu, že příslušný výzkum dokazuje, že trauma znamená prázdné místo v paměti, nevzpomínatelné a nevyslovitelné. Na druhé straně samozřejmě traumata jsou vzpomínána v různých dokumentárních a uměleckých formátech a mluví u nich různé osoby. Oběti, pachatele, svědci, další generace, vědci, umělci a tak dále. Na slajdu lze prostřednictvím schematického znázornění doufám aspoň porozumět, že je, jak se přechod traumatického zažitku, který člověk zasahoval, stává prostřednictvím vyprávění posttraumatickou vzpomínku a může se tak začlenit tu individuální a následně kolektivní paměti. Tímto způsobem se například událost národní katastrofy, třeba porážka v boji, například na Bílé hoře, nebo humanitární katastrofy, třeba hladomor na Ukrajině, jak se takové katastrofy můžou zase stát vzpomínku, paměť a můžou formovat identitu kolektivu. Můžou být takový pevný identifikační motiv pro národní sebeujištění a identifikaci. V umění se často nastíní jen onen viditelný pozůstatek ničivého procesu traumatického zažitku, jakými jsou válka, těžký úraz, ale taky autonehoda, znásilnění a vůbec pocit bezmocnosti vůči vlastnímu ohrožení nebo ohrožení někoho blízkého. Umění a literatura mohou v takovém kontextu jen překodovat, přepisovat prázdný znak, onu mezeru, která vznikla v paměti a v sebeujištění. Vzhledem k nedostatečné integraci traumatického prožitku v paměti
Trauma destabilizuje kontinuitu individuálneho a kolektívneho sebeurčovania a vytváženie identity. Ašeman, jak tady na slajdu, na tom obrazu, to je stav, traumatizovaný stav, ktorý je znázornený umeleckými prostředky. Zviditeľní tú prasnotu, to bílé místo. Myslím veľmi intenzívne. Není náhoda, že tak často nacházíme rozštěpené a fragmentarizované konstrukce času a prostoru a vůbec literárních forem v textech, které zprostředkovávají nebo reflektují traumatické zážitky. Třeba v románu Peníze od Hitlera Radky Danemarkové nebo ve zmíněném grafickém románu Alois Nebel nebo v mezinárodním kontextu v románu Kurta Vonneguta Játka číslo 5. Tým traumata odkazují k limitům sdílení určitých forem lidské zkušenosti, což je taky vidět, myslím, moc dobře na tom obrazu Aschemensch. Literární vyprávění ovšem umožňuje postupné uvědomění si traumatických zažitků a nabízí uspořádání a interpretaci. Díky narrativním technikám a jejich možnostem se oni pre-narrativní nebo anti-narrativní elementy traumatu zavádějí do komunikativní nebo do kulturní paměti. Například na rovině vypravěcí situace spolupřímou a nepřímou řeči vnitřního monologu, proudu vědomí nebo naopak autoriálními formy vyprávění. Jakoby pohled vnějšího nezúčastněného pozorovatele. Právě prenarativní nebo antinarativní traumatické momenty nelze v obvykle kulturní praxi artikulovat nebo jinak vyslovit, dokonce bývají často tabuizované. Závěrem připomenu teď ještě několik důležitých aspektů. Teorie a praxe, vzpomínání kolektivu a národu a produkce konkrétních podob paměti se jeví jako reakce na vědomí krizového stavu, stav propojený s modernou, modernismem a postmodernou. Literatura je jednou z oněch zmíněných podob paměti a vzpomínání, anebo jak naznačuje citát Louisa Bagley, nikdy nejsme pravdě blíž, než ve vymyšlených příbězích. Literatura představuje jeden z množných Literatura představuje jeden z možných způsobů, jak se lze pravdě aspoň přiblížit. To se týče vědecké literatury o holokaustu, taky například James Young kritizuje literaturu kvůli její tendenci narokovat si autenticitu. Tím si literatura zároveň narokuje i autoritu na své fikční vyprávění. Toto nebezpečí hrozí zvlášť v kontextu totalitních konstelací. Například v literatuře socrealismu stalinské epochy je to dosloženě a jevně. Dá se konstatovat, že literatura není jen reprezentací kulturní paměti, ale v dnešní době především médium pro utváření paměti. Tím je daná i její určitá autorita pro reflexy a zachování kulturní a kolektivní paměti na konci 20. počátku 21. století. V této závislosti se jako velmi instruktivní jeví jeden z románů nedávné minulosti. Román Chladnou zemi Jáchyma Topola. Děj románu se odehrává ve dvou traumatických hotspotech, takřka, v Terezíně a Chatyně v Bělorusku. Tento román posouvá do centra úvah kolektivní a individuální krízy vzpomínány a vyprávění o traumatech. Lakonicky vyprávěný příběh je zároveň archeologií hrůzy, která vrstvu po vrstvě odkrývá území nedávné evropské minulosti. Ve chvíli, kdy umírají poslední příslušníci generace, která to všechno zažila, Topol ukazuje,
jak se jejich potomci pak snaží uchovat příběhy o násilí, které vnímají jako poslední baštu autenticitu. Jen aby ty bašty vlastně potom zanikly ve prospěch komerce, muzealizace a politické manipulace. Prolínání fiktivního příběhu o lidech poznamenaných traumatickými zažitky s problematikou vyprávění o traumatu souvisí rovněž s rovinou narrativní rekonstrukce traumatické minulosti. Texty, jako je Chladnou zemi, obracejí pozornost na jedné straně na individua, kolektivy a udalosti, kterým se kánon kulturní paměti nevěnuje. Ale na druhé straně, a tento moment je třeba zdůraznit, není tato pozornost a fokus takových textů podložen autentickými vzpomínkami nebo reálnými zážitky. A pohybuje se tímto postupem v poli myšlenkových experimentů. Právě tento postup vzorově reprezentují dva problematické aspekty teorie paměti na počátku 21. století. Za prvé, jak se mohou katastrofy 20. století vypisovat do kolektivní paměti, když nositelé individuální zkušenosti již nejsou živí nebo jsou němi, jakož by bez vzpomínání. Nebo jinými slovy, dá se vytvořit kulturní paměť bez základu komunikativní paměti. A za druhé, jakým způsobem, jakými narrativy a fikčními postupy lze kompenzovat chybějící základ paměti. Nebo jinými slovy, nebude-li pokus takové literatury o zpracování paměti cizích a ještě navíc traumatických osudů vždy nepravdivý, ba dokonce arrogantní nebo okupační. Jak se dá cizost druhého vytvořit a zároveň tím neokupovat jeho bílé místo v historii? Nebo jak se dá vzpomínat na cizého, mrtvého, zabitého a neocitnout se v pasti sebeidentifikačního procesu s obětmi? Pokusím se o prozatímní odpověď a tím svůj příběh ukončím. Literární texty hrajou klíčovou roli při vytváření kulturního smyslu. Fikční vyprávění jako způsob schematizace a symbolického zpracování dat zde má jedinečný potenciál pro paměť a vzpomínání. Traumatické a společenské tabuizované zažitky se totiž dají komunikativně přeformulovat a iniciovat procesy vzpomínání. Jedná se o reflexi transformování traumat do kolektivní paměti a také o reflexi procesu vytváření a manipulace paměti. Jo. A to prostřednictvím. Vytváření fikce, která umožňuje v modusu myšlenkového experimentu probrat a vymezit určité problémy. B. Možnost komponování smyslu skrze organizace narrativního uspořádání, například při struktuře zápletky, které vede k aktivní účasti recipienta nebo čtenáře, k jeho sociální mobilizaci na straně jedné a ke sebereflexi na straně druhé. A ještě třetí bod. Mnohoznačnost, která umožní propojení různých, a to i kontroverzních modelů, recepci světa a životního prostředí. To znamená, vzpomínka nezávisí na minulost, naopak získává svou identitu teprve díky modalitám vzpomínání. Vzpomínání utváří minulost, to je rovněž vědecké historiografické vzpomínání minulosti spíše vytváří, než představuje. Zdá se, že vzpomínání vyprávění se vždy stejnými vzorci koherentní tvorby souvislosti. V obou případech se vytváří souvislost mezi udalosti. Naše paměť zjevně uspokojuje lidskou potřebu dávat životu jednotlivce a společnosti smysl, který lze a má cenu vyprávět. Paměť a vzpomínání hrají
rozhodující význam při tvorbě a udržování individuální a společenské identity. Vyprávění sděluje kolektivní zkušenosti a tím je činí zrozumitelné, přenosné pro druhé. Kultura, paměť a vzpomínka sami sebe konstituují. V tomto smyslu jsou odděleny od takzvaných objektivity nebo dějných od dějných událostí. Příběhy strukturují náš život, například ve vyprávění o rodičích, prarodičích, o dětství a mládí, dospívání a tak dále. Příběhy činí události srozumitelnými tím, že nabízejí sociální, kulturní a historické souvislosti a vytvářejí lidský a etický rámec. Umožňují, aby naše zkušenosti byly do těchto rámců zasazeny a aby byly uloženy v individuální i kolektivní paměti jako životní zkušenosti. Příběhy jsou tedy orientací v prostorech a časech reálných a imaginárních světů, kterými cestujeme. Tak, konec příběhu. Teď už řekl a děkuji za pozornost.